Ahoj, jsem Michal Šárk a rád bych vám dneska předvedl 5 důkazů, proč je Země plochá. Pojďme se na to podívat. Důkaz číslo 1. Voda. Je jedno, kam vodu naleješ, ale voda kopíruje tvar nádoby anebo prostoru, kam se nalila. Každopádně na hladině je vždy rovná. Tady vidíš oceán. Vidíš horizont, který je perfektně rovný. Ať se podíváš kdekoliv na moři, na oceán, horizont je perfektně rovný. Proto ve stavebnictví využíváme vodováhu, aby jsme měli rovný zdi, a taky používáme tuto vodní hadici k tomu, aby jsme měli stejnou výšku dvou bodů, které jsou vzdáleny od sebe. Na kouli voda prostě nedrží, je to nesmysl. V ohraničeném prostoru voda drží rovnou hladinu. Důkaz číslo 2. Lodě nemizí za horizontem. Na prvním záběru vidíme vzdálenou ropnou plošinu. Dobrým zoomem si ji přiblížíš tak, že ji vidíš, ale pouhým okem se ti zdá, jako kdyby byla schovaná za horizontem. Jedná se pouze o optický klam. Navíc i u tohohle záběru najdeš absolutně perfektní rovný horizont. Na dalším záběru vidíme velikou námořní loď, která je schovaná za horizontem, ale jenom pro naše oči, protože když si ji přitáhneme pořádným zoomem, tak ji vidíš celou. Není ani kousek ponořená za horizontem. Když zoom oddálíme, tak najednou loď zmizí. Je to opět optický klam. A poslední záběr je můj. Chtěl jsem si ověřit, jestli je to pravda nebo ne. Vzal jsem silný zoom, tady na Bali, šel jsem k Indickému oceánu a ze břehu jsem natočil tuhletu loď, která byla skrytá za horizontem. Jak vidíš, při oddálení zoomu zpět ke břehu loď zmizí. Ale opět jedná se pouze o optický klam. Potvrzuji tedy, lodě za horizontem nemizí. Důkaz číslo 3. Měření zakřivení. A teď vám ukážu, jak jeden mezinárodní tým se rozhodl, že v Maďarsku na Balatonu změří vzdálenost, jestli tam najde zakřivení. V Maďarsku na jezeře Balaton postavili laser na jednu stranu břehu ve výšce 1,5 metru a na druhé straně postavili kameru ve výšce 1,6 metru. Vzdálenost mezi těmito body byla 12 km. Teď si ukážeme výpočet zakřivení na zeměkouli. Na vzdálenost 12 km při výšce 1,5 metru pozorovacího bodu by mělo být zakřivení 4,5 metru. To znamená, že z výšky 1,5 metru, kde je umístěný laser, by na druhé straně jezera a ten laser by neměl být vidět, protože mezi něma by mělo být 4,5 metru převýšení. Jak vidíš, laser je vidět. To je pokus první. Byly vybrány ideální podmínky v zimě, tak aby lom světla nerušil pozorování a znovu je vidět krásný modrý laser z druhé strany jezera na vzdálenost 12 km v pozorovací výšce 1,5 metru. A jak už jsem jednou říkal, mělo by tam být 4,5 metru převýšení, to znamená 4,5 metru zakřivení, takže by nemělo být vůbec vidět, ale vidět to je. Odkaz na kompletně celý jejich video, kde těch měření několik, dám do popisku pod toto video. Těch pokusů měření proběhlo několik, já tady dávám ještě jeden pokus, kdy je 21,26 km vzdálenost mezi dvouma břehama a kdy opět bylo měřeno modrým laserem z jedné strany jezera na druhou stranu jezera a opět tam nebylo žádné zakřivení. Tady můžeš vidět informace o měření 21,26 km vzdálenost
Mělo tam být zakřivení 18,18 metrů a nebylo tam žádný, protože laser byl krásně vidět. Umístěná kamera byla ve výšce 1,2 metru a laser byl ve výšce 2,8 metru. A jak v České republice? Samotná plocha vodní hladiny činí bezmála 500 hektarů. Však se jedná o největší rybník u nás. Je to tak velká vodní plocha, že můžeme s doktorem Václavem Ramešem udělat zajímavý pokus. Nejprve jej popíšeme. Když je rybník napuštěn naplno, je zde vidět i zaoblení země. Je to tak velká plocha, že skutečně tento jev je tady patrný. Pak už s mým průvodcem, ředitelem oblastního. Tak jak jsi viděl, tak i český mainstream tvrdí, že na rybníku Rožmberk se dá zjistit zakřivení, takže pojďme na to. Stejně jako pan profesor Nušl jsme zvolili jejich dobrý nápad – propojení 3 bodů. V našem případě jsou to dopravní značky ve výšce 160 cm nad hladinou. Takže nejdelší možná délka hladiny je v našem případě 3620 metrů. Pojďme udělat vědeckou předpověď. Je-li země kulatá, pak bude hladina rybníka Rožmberk zakřivená. V případě první značky, která je ve vzdálenosti 1530 metrů, bude tato pozorována o 18,3 cm níže oproti úrovni nivelačního přístroje. A druhá značka ve vzdálenosti 3620 metrů bude pozorována o 100,2 cm níže oproti úrovni nivelačního přístroje. V případě, že je země plochá, je hladina rybníka rovná a úroveň nivelačního přístroje bude obě značky protínat ve výšce 165 cm. A rozdíl u poslední značky, která by měla být o metr níže, musí být naprosto zřetelný. A tady je druhá značka. Úplně nedaří ten mobil na tom udržet. Ale na druhé straně 3,5 km daleko máme značku, která je středem přesně ve výšce niveláku. Není co řešit 3,5 km, má tady být metr zakřivení, není tady ani centimetr. Hladina rybníka Rožmberk je absolutně rovná. Takže jak jste mohli vidět, tak i v českých poměrech se dá změřit zakřivení. Rybník Rožmberk, žádné zakřivení, je to úplně rovný, to stejný Lipno, Nové Mlýny, kdekoliv si to můžeš vyzkoušet. Tak a tady mám další zajímavost, panamský průplav, který spojuje Atlantický oceán s Tichým oceánem, měří 82 km. A jak můžeš vidět tady na vyobrazení toho propojení Pacifiku s Atlantikem, tak nalevo i napravo jsou úplně stejné hladiny. Přitom na vzdálenost 82 km by mělo být zakřivení země 513 metrů. A jak vidíš, zleva i zprava stejná hladina oceánu a jsou tam zdymadla, komory, které vlastně tu loď dostávají nahoru, aby se mohla dostat přes to převýšení na stejnou hladinu, z jaké vyplula z Pacifiku. Takže žádné zakřivení 513 metrů se nekoná. Důkaz číslo 4. Rovný horizont ve výšce očí. Na tomto záběru z Jižní Dakoty v USA můžeš vidět krásně, jak se zvedá horizont zároveň s kamerou a je rovný ve výšce očí. To bychom na zeměkouli nemohli v žádném případě vidět, protože na zeměkouli by měl být horizont ve vzdálenosti 5 km a pak by se měl svažovat dolů. V žádném případě by nemohl jít z úrovní očí. Tato věž má 457 metrů na výšku. Kdo letěl letadlem, sám může potvrdit, že i ve výšce 11 km vidíš horizont ve výšce očí a pokud nejsi oklamaný kulatým okýnkem vypouklým, tak ten horizont vidíš rovnej. NASA nám neustále lže a ukazuje nám obrázky vypouklé zeměkoule, ale když se podíváš na amatérské balóny anebo rakety, tak i ve výšce 100 km, jak je vidět zde,
je rovný horizont ve výšce očí a to na zeměkouli absolutně není možný. Důkaz číslo 5. Slunce a jeho odraz na vodě. Určitě všichni známe krásný západy slunce u moře, na oceánu, jak se odráží sluneční louče a vytváří takový krásný paprsek, kolikrát až přímo k nám na břeh. Tohle je možný jenom na ploché zemi. Tady vidíš i měsíc, úplně stejný odraz přes celý oceán až ke břehu, až na písek. A tady se můžeš podívat na velmi jednoduchý pokus, koule napuštěná vodou, rovina s vodou a jaká bude reflexe světla, když ji dáš a budeš simulovat slunce. Takže nejdřív se vezme baterka a dá se k rovné vodě a můžeme se podívat, co to na té rovné vodě vytvoří. Tady vidíš úplně stejný to, co vidíme na moři, krásná reflexe světla, která jde až ke konci. A teď to stejný vyzkoušíme na kouli s vodou. Jak vidíš, světlo na kouli dělá jenom tečku. Nikde není žádná reflexe světla, že by šlo rovnou čarou někam. Světlo pouze dělá tečku na kouli, protože na kouli se to světlo nešíří. Jak vidíš, světlo slunce se může odrážet jenom od rovné hladiny. Jinak to není možné, jak jsme si ukázali. Tady je to vidět i na zmrzlém jezeře. Je to rovina a sluneční svit se odráží na té rovině, dělá dlouhou sluneční čáru. Zde můžeš vidět, jak se odráží světlo od auta. Taky je to rovná silnice, proto je možné, aby to světlo šlo dál. I tady můžeš vidět ve výšce 36 km krásný rovný horizont a podívej se na tu reflexi slunce. I v této výšce je to rovina, stejně tak jako na moři. Je to rovina, stejně tak, jako když se odráží světlo od jedoucích aut po rovině. Všechno je to stejný. Ještě další pokus se zmrzlou koulí, tentokrát světlo vytváří pouze tečku. Nevytváří tento pruh světla, jak to děje na rovině. Je tam jenom tečka, není tam žádný pruh světla, tak jak my vidíme na moři. Tady zkouší světlem simulovat západ slunce na kouli a jak můžeš vidět, není možné na kouli vytvořit pruh reflexi světla. To prostě není možné, to se může dít jenom na rovině, na rovné ploše. Takže i slunce a jeho světlo jasně potvrzuje plochou zemi. Na kouli není možné, aby se světlo šířilo tímto způsobem, jak vidíš na fotkách, a je to potvrzeno i pokusem. Takže 5 důkazů o tom, že Země je plochá. Takže tady jsem shrnul 5 důkazů ploché Země. Doufám, že vás to zaujalo a začnete minimálně zkoumat tak jako já, protože co je na tom nejdůležitější je, aby jsme se dobrali společné pravdy. Tak vás zdravím a těším se na vaše komentáře. Wow!